Přejeme krásné dopoledne na Frekvenci 1. Naším dnešním hostem je Rudolf Hrušinský nejmladší. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno, to zní hezky, to nejmladší vždycky, že jo? Protože vlastně vy třeba i za 20 let, už vám bude třeba 67 a vy budete pořád nejmladší. To je pecka. No a víte, že mi to nikdy nenapadlo. Mně to přijde úplně super. Ono je v tom totiž takový zmatek trošku, protože ono se teď už používá vlastně, co umřel děda, mm. což, ale jako ono, to je ten umřel v roce 94, že? Mm. Tak se začalo používat chvíle má mladší, ale někde se pořád používá nejmladší, někde se používá jenom Rudolf rušinský, takže ono je v tom strašný no zmatek. to je právě ono, jak se použije mladší, tak teď ty lidi neví, jestli to je táta, Upřímně. Protože byl mladší. My jsme nevěděli, který z vás přijde. <laughs> dobrý, na tom je, dobrý na tom je, že jsme z jedné rodiny a že nikdy nikoho jako úplně nesklamem. <laughs> Ale klíčový slovo, který teda doufám, že mě za to nezabijete, je prostě diskopříběh. příběh. řekne se diskopříběh a všichni jsou doma a víme, kdo přijde, takže, takže jsme rádi, že vás tady máme. Já taky. <laughs> takže Jiřík z diskopříběhu příběhu dneska naším hostem. Co aktuálně dělá o tom za chvilku na Frekvenci 1? Na frekvenci jedna s námi Rudolf Hrušínský, nejmladší. Uh, Míra to řekl správně v tom prvním vstupu. Dozvíme se, co aktuálně dělá, protože vy jste takový, co mám pocit, trošku bulvární, jako že se tomu spíš vyhejbáte. Takže vlastně spousta lidí si klade otázkou protože ten diskopříběh příběh jede pořád v té televizi. A co on vlastně dneska dělá? A my to dneska zodpovíme, doufáme. <laughs> A budeme mluvit teda, jo? No já bych, Děkala. jako je to dobrý v rádiu. Je to zbrý, já. jsme, se, my jsme se chvíli bavili o tom, že bychom třeba vůbec nemluvili. No, že by to bylo jako vtipný. No, tak, což teda pozor, kdyby tak tady dáv. byl můj tatínek, kdyby tady, tady byl tady můj dopadlo. tatínek, tak myslím, že byste se toho moc nerozvěděli, ale dobře, tak budeme mluvit. Ale jako nemusíme, to není podmínka, ono je to i s videem de facto, takže v rádiu by bylo ticho, ale na videu se můžete třeba usmívat aspoň, jo. takže tak jako je varianta mlčet. Ještě bych se mohl zády sednout. Ne, ale tak. nás to zajímá posluchače taky, takže musíme mluvit. Dobrá, tak, tak pojďme mluvit. Takže, co jste dělal posledních 30 let? To asi vzhledem k, vzhledem k času, který máme, tak probrat mých několik životů ne, za 30 ale let asi nestihneme. Vtipný ale... postřeh je, že třeba když si člověk jako hledá informace na internetu, tak ano. všechno je. Zřejmě byl. Údajně se odstěhoval, takže uh, řešilo se něco, že jste údajně bydlel ve Španělsku, tam jste ano. si prý i otevřel restauraci. Ano. To jsou pravdivé informace? Uh, ne úplně, ale je pravda, že jsem žil nějakou dobu ve Španělsku, neměl jsem restauraci, ale bar. Aha. Ale ono to je, ono to je složitý, vy jste, vy jste trošku jakoby na to narazila, že bulvárně se to tak jakoby skrývá, hmm. ale ono to není jenom bulvárně, to je jako moje soukromí, já nerad vystavuju, to znamená ty věci, které se týkají týkaj soukromí, hmm. tak jako úplně nemám, nemám potřebu je někde vystavovat, ale... To není jenom jakoby na, proti bulváru, to je všeobecně a pokud hmm. nemám nic, co zrovna potřebu zveřejnit, tak jako s tím úplně ven. A proto pak vychází ty články, že vaše je, tak, vaše žena kolombova. Že, přesně tak, že údajně, a slyšeli a, jsme a, a tak. Jasně. Ano. Přitom, že je naprosto spokojený, běžný krásný. Hmm. No, škol. ale když jste se teda dostali ke Španělsku, co vás tam zavedlo? Mě zavede takový pocit, že uh, takhle bavíme se teďka o době 98-99. Hmm. My už jsme se o tom bavili, hmm. já mám strašný bordel jako v datech a v čase, takže možná hmm. i, i to zavádí na údajně, protože, <laughs> sám protože ani ten. sám nevím, kdy to přesně bylo, ale bylo to někde okolo roku 98 nebo 99. A mě v té době bylo 29 let, a tak jsem si říkal, že bych si chtěl zkusit žít nějakou dobu někde jinde a že je ideální často vyzkoušet. Hmm. A trošku mě s tím kolidovalo to, že Česká republika v té době nebyla členem EU, takže jakoby vyřídit si trvalý pobyt a pracovní povolení a všechny ty možné papíry, které jsou nutné k tomu, abyste mohli nějakou dobu někde pobývat, tak bylo velmi složitý. dneska už je to mnohem jednodušší. Ale to byl ten hlavní důvod, asi zkusit se prostě žít někde jinde. A ten... zkusit si žít, jako, pardon, zkusit si žít v prostředí a v zemi, která mě vyhovuje svým hmm. životním stylem, kulturou, jídlem a tak... No, a ten bar to bylo z principu musím něco vydělávat, anebo z principu herectví už vlastně jsem si užil, chci teďka jako Michalénky. Ne, ne, to úplně ne. Tak uh, samozřejmě, pokud někde chcete být, já nevím, a to, že tam budete třeba rok, dva, tři, podle, jako já jsem byl otevřený tomu, že uvidím, jak se to jak, jak hmm. bude vyvíjet dál, tak vy samozřejmě potřebujete se nějak zapojit už, už jenom kvůli tomu, že potřebujete vydělávat nějaký hmm. peníze. Hmm. Takže ten bar byla jednoduchá možnost pro mě, protože vy si v podstatě v, i jakoby neč Česká země, Evropský unie, já jsem mohl vlastnit firmu. Nesměl jsem tam pracovat, musel jsem naj najímat jakoby pracovníky místní, ale mohl jsem to vlastnit. Takže ono tam není moc z čeho vybírat v tu chvíli. O životě ve Španělsku i za chvíli na Frekvenci 1. Rudolf Hrušínský, nejmladší naším hostem na Frekvenci 1. Nakousli jsme život ve Španělsku. Ano. Vy jste se ale nicméně vrátil po nějaký době. Ano, po roce. A bylo to uh, hlavně z, těch, z, toho důvodu, na který jsme narazili, že já jsem já ani za ten rok nebyl schopný se vyřídit trvalý pobyt, takže já jsem byl odsouzený k tomu jezdit každý tři měsíce, když hmm. mi skončilo turistický výzum na hranice do Francie. A se nechal náš templ. Což, se co už byl strašný problém, protože jednak to bylo asi 600 km na ty hranice španělské obrovská země. Hmm. Že? A hlavně tam se mi stalo, protože mezi Francií a Španělskem už žádné kontroly nebyly. Takže já jsem tam přijel a teď jsem scháněl po všech možných barech a kavárnách nějakého celníka, který mi tam prostě dá to razítko, hmm. že, že tam už nikdo nebyl. Takže zpátky do Čech? Ne, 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 tam se do Francie. Ne, ne, do Francie jistě, jistě, ale, to, ale potom v roce, roce zpátky Čech. do Čech? Ale takhle, aby jsme to úplně uvedli na pravou míru, já jsem s tím tak trošku počítal, já jsem nikdy jako to nechtěl oddělit, takže se hmm. úplně jako hmm. odstěhuju a už se nikdy nevrátím. Já jsem i v té době tady měl jakoby práci a, a tak jsem to spíš jakoby řešil, když jsme tady za dvě a půl hodiny, že jo, letadlem, hmm. to je jako hmm. v podstatě rychleji než z Brno, jako. Hmm. Takže ono. A kvaska se natáčela až potom? Kvaska se natáčela až potom, ta zase moje slavná orientace v datech, ale Já tožím, jsem že to bylo jsem to bylo na to koukal, 2007, no 8, právě, že to je vlastně a... už pocitově strašně dávno, což se mi nezdálo, ale že to bude kolem deseti let. No. To bude určitě, hmm. to, to, podle, no, podle mě letos to bude třeba deset let. Hmm. Hmm. Ty jsi tak do tisíčka, takže nevěděl, jestli budeš mluvit. Budeme mluvit za chvilku, 100% na frekvenci 1, vydrž se s námi. Rudolf Hrušinský, nejmladší naším hostem na frekvenci 1, pojďme nakousnout to nejaktuálnější. A to je e, taková nová věc, která odstartovala Freddy Mercury v muzikálu. Jak to můžeme nazvat? Ano, můžeme. Je to věc, kterou vy jste navíc odstartoval a věc, kde teďka máte svoji roli? Mm -hmm. No tak. O čem všem Jasně. to vlastně, krom toho velkého jména a toho velkého umělce, jednoho z těch největších? No, já si myslím, že hlavně tam jsou emoce. Ono jako není to není to dokumentem, není to, není to že by se tam mapovala nějaká vyloženě jedna situace ze života Freddyho Mercuryho. Mm. Je to spíš o emocích, které ten jeho život provázely, o různých propadech a výkyvech, jak těch pozitivních, tak těch negativních. Ale asi se nejlíp dostaneme k tomu, když začneme od začátku, protože vy jste tady narazil před chvílí na film Kvaska. Mm -hmm a z filmu Kvaska vzniknul muzikál Touha, který jsme hráli hmm. v Kalichu s Landovejma. A v muzikálu Touha tuším, že se hráli tři nebo čtyři sezóny a teď nevím, v který sezóně byl, jakoby roli Bena, kterou ve filmu hrál Filip Tomsa, tak hrál Michal Kluch takže já jsem se s ním seznámil, jsem s ním seděl v šatně, tam sedí Jirka Kon, tam seděl já, Roman Pomejbo a Michal Kluch. Já jsem vůbec nevěděl, kdo ten kluk je, ale líbilo se mi, jak zpívá, je to sympatiák, tak jsme se nějak dali do řeči. A když jsme jednou dohrávali uh, muzikál Touha, tak uh, on se začal převlíkat, začal se dělat kníra. A já říkám, Ty vole, co děláš? Kam Jo, já mám vystoupení, my, my hrajeme jak víny. Já říkám, jsem vůbec nevěděl, co to je, protože přece jenom jakoby uh, skupiny tyhle ty bandy mají takový zvláštní odar, někoho jako napodobují. Je to trošku takové by falešní adidasky, že to budí hmm. takový, může to hmm. budit takový dojem. Hmm. Ale protože už jsem v tu chvíli ho měl rád, tak jsem se šel na ten koncert jejich podívat a zjistil jsem, že to je naprosto neskutečný. Až pak jsem se vlastně dozvěděl o jejich úspěšnosti, o tom, že hráli na narozeninách britské královny Alžběty, mm. že oni dneska prostě hrajou 80% své produkce v zahraničí, od Větnamu přes Skandinávii a všechny možný jako západní země. Tak mě napadlo, uh, proč nevyužít jeho talentu hereckýho, mm pěveckého, jejich dokonalý prostě uh, provedení toho koncertu Queenu, kde oni mají původní nástroje, který, který si prostě nechali udělat, mají kostýmy užitý, není to nic prostě, co by jako jenom tak zavánělo tím, Je. že by něco nebylo perfektní. Já jsem říkal, uděláme muzikál a protože já hrozně rád pracuji jako s kamarádama, vlastně v podstatě, když to vemu, tak už jenom pracuji s přátelema, s kamarádama, tak uh, tam bylo jasné, že prostě se osloví Karel Janák. A Karel Janák, protože umí vytahovat ty emoce z těch příběhů, tak napsal krásný scénář a narežíroval krásný muzikál. Takže když to schrneme, co nás tam čeká? Velký emoce a ty největší hity queenů? Ano, přesně tak. Ne, no, ale jsme s, dobře. Jsme jo. dobrý. Jo? Koukáte na hodinky, takže je je vidět, že za chvilku bude muset končit, evidentně. Má rozlítáno. Ruštinský nejmladší naším hostem stále na frekvenci 1. Ještě si teda ukousneme pár minutek, jo, jestli můžeme Máte, z toho máte, máte domluvený vteřinovka. <laughs> Vteřidovka běží. My jsme teda říkali, že z toho soukromí toho pouštíte málo a má to svůj ano. důvod, ale přeci jenom pro ty lidi, co vás mají rádi, fandí vám, Tak co máte? A víte, jaký je ten důvod schválně, to by mě zajímalo, no. protože vy jste taky jakoby. Známí, známí osoby, no, tak, tak jako tak. No, a, jaké, já bych úplně... a ten důvod je, jaký je u vás ten důvod třeba? Já to pouštím dost, takže... A já samozřejmě ale, za to ale, nadávám no, teda, no, a, ale... a míra nadává, takže my to máme tak jako obě ty strany jsou, jsou v našem vztahu. Ale mně přijde, že zásadně držet si jako většinu proto, aby člověk jako nezaprodal svůj duši, v podstatě, takhle bych to asi nazval. Jo, že... Něco to jako vlastně... indiáni, kteří měli pocit, že když je někdo vyfotí, tak ztratí duši. Že? Ono to tak trošku je, protože o, ono potom, samozřejmě, ono to je dvouseční. Ono někde se objevíte něco přesně, my jsme se hmm. o tom bavili údajně a zřejmě, a z těch vznikají pak strašně jako informační hmm. mlhy, že se v tom hmm. vlastně nikdo nevyzná, což je. Vlastně to, co je dobře, protože vám zůstává ten klid. Že? Hmm. Já vlastně nevěřím tomu, že když odevzdáte komplet sebe, že potom v reálu budete šťastný. To je to, co mám jako já v tý. A to si no. myslím, že je naprosto pravda. To, tak to je. No nicméně pro ty lidi, co vás mají rádi ano. a chtějí vás trošku aspoň sledovat a vědět, že něco málo o vás ví, co je to, co vám e, dělá radost v tom duchu? Já, když chci, tak jdu do kina třeba. Nebo. Máte nějaký takový svůj přívlastek, něčeho, no. na čem si tak hezky ujíždíte? No. Um, na Merkury. Jako takhle uh, v podstatě ono, to, ono se to váže i s tím, já jsem chtěl říct, že to nejdůležitější je ten klid, který, který vy ztrácíte tím, když pak vás každý může sledovat a, a dáte si kameru domů a každý vidí, co děláte a, a fotíte se všude, tak pak ztrácíte klid, ztrácíte tu pohodu. Pro mě ten klid je důležitý. Já mám krásnou, hodnou, chytrou ženu, máme krásný dům za Prahou. A, a pro mě ten klid mm. je ta největší, největší kapitál tady ve která je. Ale samozřejmě, že si dělám dobrou náladu, miluju dobrý jídlo, rád mm. cestuju. Uh, jsem rád s přátelema. Nemám hmm. jich za stolik kolem sebe, ale mám jich poměrně dost na to, aby mě to vystačilo do konce života. Je to i tím, jak ten klid je pro vás strašně důležitý, že jste hmm. poznal i tu druhou odvrácenější stranu mince. Přece jenom, když se opět vrátíme na začátek éra disko příběhu. Určitě, tak Určitě. Určitě. to asi bylo docela náročné. Stoprocentně, ale ono takhle mě to naštěstí postihlo teda v, ve věku, který, který, kdy vám to tolik nevadí. Jako jo. Navíc, navíc se bavíme o roce 88 hmm. nebo hmm. tak nějak, kdy skutečně ten bulvár po vás ještě nešlapal tím způsobem, jako Uh, pro nás ty lidi dneska. Uh, takže já jsem si celkem jakoby v klidu užil ty bouřlivý léta, uh, i té mm. slávy, i toho, kdy jako se nechováte úplně rozumně, protože tak kolik? 18 mm. mi bylo. No, tak mm. To se snad nikdo ani nemůže zlobit. <laughs> <laughs> Říká Rudolf Rušinský nejmladší na frekvenci 1. Rudolf Hrušínský, nejmladší naším hostem na Frekvenci 1. Byla tady někdy ambice jako dohnat uh, tu slávu toho disko příběhu třeba nějakou jinou rolí, přebít to? Protože to je asi to, co už vám nikdo nesmaže, tu škatulku toho Jirky, že jo, učně. Ale to je v pořádku, to je to svědčí jenom o té úspěšnosti, mm. o tom, jak dobře to bylo natočené. Teď nemyslím ode mě, ale celkově, protože tam jako se sešlo vlastně spousta věcí, které se do sebe zapadly a proto je to tak úspěšný. A je pár filmů, v dějinách český kinematograf který jsou skutečně pořád takový jako sledovaný a ty mm. se na ně vždycky dívají. To je známka toho, že to je dobrý. Ale dohnat, ono to není o tom dohnat, ono to je o tom spíš, jak ten čas běží a běží celý svět kolem nás, tak spíš si já, nejde o to dohnat něco, ale vybírat si věci, které mě těší, nebo dělat věci, které mě mm. těší. Byla jednička, disko příběh, byla dvojka, obojí pecka a pak přišla trojka, Decibely lásky. A no to není, ale to nebyla trojka, disko příběh, jo? to ale je to, co tak jako mylně tě... a ono jako takhle. Návaznost to bylo v tom, že jsem tam byl já a, hmm. a, a Michal David, který jako chtěl tu trojku roky dělat. Hmm. A my jsme o tom vedli několik debat. Já jsem říkal, Michal, já si myslím, že to není úplně jako dobrý nápad to odvírat znova. Ale bereme to tak, že to není už jako trojka. Hmm. To je jako čistý jiný film, který nějak hmm. jako byl s tou hudbou, která, která byla v těch prvních dvou. A to, že prostě vám občas mám chuť říct, Jirko, to vás jako nenaštve. No, takhle. je to nenaštve, nevotočím se, takhle. Nevotočím se, ale jako. Ne, ale z toho plyne, že vypadáte pořád stejně mladě, takhle bych to vyhodil. To, mě, to, to mě těší. To mě to hrozně musí. Rudolf Hrušínský, nejmladší, stále s námi na frekvenci 1. Zkusím si typnout otázku, kterou jste slyšel za svou kariéru nejčastěji. Když jste běžel na hej, potom náměstí v Plzni opravdu jste byl na hej? To byste řekla. Jako? No já si myslím, že to pro. Tohle ale ne, no, tak jako asi jo. To musí na, na no jasně. No, jasně. Uh, no ale je to scéna, která si zbuzovala nejvíc emocí, předpokládám. Jako je to scéna, která byla samozřejmě nejzajímavější. Protože, tak možná, ještě pozemňáci, my potom vám... náměstí chodíme den o den, já se na vás vždycky vzpomenu. Ale pozor, tam, tam, <laughs> otáčíme, tam, nebíží, tam potom, nastalo to, že to několikrát se opakovalo. Tam se dokonce běhal nějaký jako běh každoročně. Dokonce fotbalisti, když vyhráli, to mi říkal Horvát, že pak i fotbalisti, když něco vyhráli, tak tam běželi. Je pravda, že to takovou tradicí kolem, hodně hospod a prostě hospodská hecovačka je jasná věc. A jeden z těch prvních nápadů, který přijde u piva v Díme se, je, hele, sválně si to přeběhneš, jo. To je pravda, ale pozor, ale já jsem byl první a střízlivý. <laughs> <laughs> A nikdy se v hospodě, vám to konkrétně nestalo, že řekli, hele, pojď, sadíme se, kdo z nás to dá? To nepřišlo už nikdy. No tak na mě těžko s tímhle může někdo vyrukovat, protože u mě každý ví, že já to dám, no. že jo? Takže jako... <laughs> řekl, dá se... Se mnou to, přesně, se mnou to každý prohraje. <laughs> Rudolf Hrušínský, tak... Rušinský, nejmladší, byl s námi na Frekvenci 1. děkujeme za návštěvu. Já vám taky moc děkuji. Ať se daří a těšíme se na muzikál. Děkuji.